Zdravím vás, moji milí diváci, a vítám vás u toho dnešního videa. Zaslechli jste, že prej chcete domácího mazlíčka. Tak si ale rozmyslete, jestli mu věnujete svůj volný čas. Ještě předtím, než si pořídíte nějakého toho mazlíčka, tak se rozhodně podívejte na to moje dnešní video. Viď? Protože tohleto je šála, protože ten náš mazlíček takhle v ruce být nemůže, protože by nás sežral. Ještě stále chcete domácího mazlíčka? Tak si to hlavně dobře rozmyslete. Jste připraveni, že vám určitě zničí vaše věci? Tak musíme odstranit koberec, protože od králíka to je celý pročurané. Když má svůj záchůdek, tak stejně chodí čůrat jinam. Takže se připravte, že si budete ničit takhle pokojíček. Ještě stále chcete domácího mazlíčka? V pokojíčku budete mít hrozný smrad. Fuj. Budete se o něj starat? Budete po něm uklízet hovínka? Budete s ním chodit ven? Budete ho pouštět z klece? Budete se mu věnovat? Budete si s ním hrát? Budete ho krmit? Už víte, co s ním uděláte, až pojedete na dovolenou? Už víte, co uděláte s domácím mazlíčkem, až pojedete na tábor? Ještě stále chcete domácího mazlíčka? Každý domácí mazlíček nás stojí nemalé peníze. Jste na to připraveni? Hlavně si to všechno dobře rozmyslete a naplánujte, protože s každým domácím mazlíčkem to není až tak jednoduché, jak to vypadá. Tak jak se mám teda rozhodnout? Jednoduše. Vezměte si tušku a papír, napište si dva sloupečky argumentů pro a proti. A napište si, co jste ochotný pro svého domácího mazlíčka udělat a co ne. A podle toho se rozhodněte. Já vám děkuji za vaše lajky, sdílení a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole odebírat, tak se přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám nové video, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Nezapomeňte mě sledovat na sociálních sítích. Já vám děkuji za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn.